Dobrý den, začíná Connected, pořad o počítačích, internetu a mobilních technologiích. Tentokrát s českou společností, která dosáhla celosvětového významu. A já už ve studiu vítám Michala Pěchoučka, který, teď to bude trošku delší, spolu založil společnost Cognitive Security, kterou jste pak prodali Cisku a tady teď šéfujete vývoj pražského Cisku. Vítejte v Connected. Dobrý den, díky za pozvání. Díky, že jste si v tom novém programu našel čas. Možná úplně na začátek, já vím, že už ten příběh asi máte plný zuby toho vyprávět, jak jste vznikli, jak jste došli až k tomu, že jste teď velká součást Ciska. Pojďme to trošku zrekapitulovat, jak jste vůbec začali, protože vy jste začali na ČVUT. Tak já bych řekl, že příběh Cognitive Security je příběh toho, jak jsme předběhli dobu a nakonec to dobře dopadlo. Většina lidí v technologii, která předběhne dobu, tak jim to dopadne špatně, nám to dopadlo dobře. My jsme s svým kolegou Martinem Rehákem, tehdy doktorandem, studovali umělou inteligenci na ČVUT a dělali jsme výzkum vlastně v oblasti, jak se může sofistikovaně měnit kód v počítačích. A všimla se nás americká armáda, začala nás financovat a v nějaké fázi vývoje nám sami navrhli, že to je přesně to, co se hodí do kybernetické bezpečnosti, abychom zkusili ty metody, ty techniky aplikovat tam. Takže pak jsme teda na ČVUT pod sponzorinkem amerických vládních agentur dělali několik projektů, kde jsme se vlastně seznámili důkladně s tou oblastí a prokázali jsme, že metody umělé inteligence opravdu můžou sloužit, protože se dají detekovat viry, které jsou neznámé, které nikdo nezná. Jejich signatury nejsou na žádném serveru a nejsou v žádných routerech a switchích. Mm-hmm. A ta schopnost detekovat něco, co jste ještě nikdy předtím neviděl, to sponzory zaujalo a proto nás tak dlouho podporovali. Jsme tím řekli, že by tam mohlo být nějaký obchodní potenciál, tak jsme se rozhodli, že založíme SROčko a zkusíme teda ty myšlenky převařit do produktu. Měli jsme štěstí na Anděla, andělskou softwarovou firmu, která do nás zanestovala první andělský kapitál. Vytvořili jsme produkt a začali jsme prodávat. Měli jsme několik málo prodejů a pochopili jsme, že zhyneme, pokud masivně nezainvestujeme. V Čechách vlastně tradiční dělat to SROčko a tak nějak si ho pomalu šudlat, prostě až ho došudláme do velké firmy a potom jsme všichni spokojení. Bohužel během toho šudlání spousta firm zemře a my to věděli, že když přebíháme dobu, tak je šance, že zemřeme. Proto jsme vyslyšeli nabídku venture kapitálu, který chtěl s náma jít do společného podniku a investoval do nás, firma, která do venture do nás investovala 1 milion euro a z jejich pomocí jsme jednak teda postavili normální komerční produkt, který začali teda používat klienti a druhá jsme začali stavit obchodní síť. Prodávali jsme skrz partnery i napřímo, najeli jsme burburníka na prodej, který se kvůli nám přestěhoval z Kanady a vlastně firma začala fungovat jako normální společnost. My jsme měli štěstí na venture, že nám věřili a že věřili tomu, když říkáme, že je potřeba investovat hlavně do vývoje, než do obchodu. Jako ne každý investor vám tady to zbaští, že jo, nebývá zvykem. Takže já tady prostě musím teda klobouk dolů před velkorysostí venture, který prostě věřili, že když to říkáme, to asi bude pravda. A díky nim jsme zvětšovali firmu primárně teda po stránce vývojového týmu, než po stránce obchodního týmu. No a když jsme utratili všechny venture peníze, tak jsme si říkali, že tak jdeme dál, pojďme do Silicon Valley. Jsme tam teda prošli slavný venture kapitálové firmy, který sídlí na St. Hill Road a zvažovali jsme, jestli teda chceme do toho vlastně jít ještě jednou a teda vzít pořádný seriózní kapitál a postavit velkou společnost, jako prostě jsou ty ostatní velký slavný bezpečnostní startupy, které se dostali na burzu, anebo jestli chceme přispět opravdu do řešení těch těžkých problémů a chránění lidstva před kybernetou kybernetickou. A jak já, tak Martin, jsme spíš výzkumníci a technici, než obchodníci a bankéři, tak jsme si řekli, že vlastně máme větší šanci udělat ten impact, tu díru do světa tím, když postavíme systémy, které opravdu budou chránit spoustu lidí. A řekli jsme si teda, že spolupracovat s Ciskem, který má nejvíc dat. Na něm běží internet. Takže to je pro nás to nejlepší cesta, jak opravdu si ten klukovský sen, že budeme chránit opravdu internet, splnit. Jsme to splnili a dohodli jsme se s Ciskem a prodali jsme firmu Cisku a stali jsme se součástí Ciska. Takže to není takový, že by přišlo Cisko, dalo nabídku a vy jste si řekli, jo, to je prostě skvělý, dali nám hodně peněz, takže to střelíme. Je to určitě, nebo je za tím i to, že chcete tu technologii dostat prostě k více lidem, více možností. No a co nejdřív, jako aby vlastně první, protože
tady se hraje o čas a my jsme začali dřív než jiní, ale samozřejmě jako by malá česká firma jako má nějakou rychlost, ale zase jiný firmy mají zase jinou rychlost, takže šance, že by nás někdo dohonil v řádu dvou let, kdybych já scháněl obchodníka v Kalifornii, aby mi prodával moje zařízení, prostě šance je velká. Takže proto jsme si řekli, že chceme mitigovat riziko a chceme vlastně se kontrolovat na to, aby ta věc dobře dopadla. Co se týče uživatelů, tak je lepší prostě to dělat v rámci velké korporace. Vy jste sám před chvilkou říkal, že jste s kolegou byli a jste hlavně výzkumníci lidé od technologií, od IT, od dat. A přitom jste takhle dobře obchodně smýšleli, že? Protože panuje tady takovéto obecné předsudky, že právě tenhle technický člověk, ajťák, neví o nic o biznise, neumí se tomu přizpůsobit a dělá to právě tak, jak to třeba dělá a nenechá se nic poradit. Jak to, že zrovna u vás to bylo takhle osvícený a fungovalo to? Tam jsou asi dva důvody. První důvod je ten, že nás zajímá věda, výzkum, ale primárně z toho aplikačního pohledu. Nás víc uspokuje, když prostě uděláme algoritmus, který opravdu má nějaký důsledek, dá se ten použít. Ten výstup nějaký práci v nějakém časopise. Přesně tak. No a druhá, jakože jako vzdělaní vědci netrpíme dogmaty, protože dogma je to, co vlastně vás zpomaluje v vašem uvažování i v tom, čeho jste schopni dosáhnout. A takový ty dogmata, že je potřeba primárně udělat obrat, a když uděláte obrat, tak potom vás někdo koupí. Jsme tomu prostě nevěřili. Jsme si věřili tomu, že je primárně potřeba dělat skvělou práci, být inovativní, prostě výborný tým, udělat dobrou technologii. A že to například teda v San Francisco, v Kalifornii má větší hodnotu než ten momentální obrat. Takže vlastně my jsme se dokázali odprostit vlastně od spousty takových věcí, které jsou zjevné v České republice. A tím jsme častokrát lítali do státu, máme tam spoustu přátel a známých a sponzoři tam si pochází. Tak jsme se vlastně nechali inspirovat tím technologickým biznesem, který teda je v Kalifornii, přizpůsobili jsme se jemu a ne vlastně tomu biznesovému tempu, který je u nás. Znamená to, že teda tyhle high-tech věci, co se týče síťařiny IT, nelze rozvíjet z Evropy, protože musíte... Ne, naopak, já si myslím, že Česká republika teda v sekuritě exceluje, jo? Ale ten point, který jsem chtěl dát, je ten, že v Evropě se technologie obecně vyvíjí velmi pomaleji, protože se u nás méně riskuje. Že prostě lidi v Čechách to platí dvojnásob, než aby si založili startup, tak radši si vezmu dobrou práci u nějaké firmy, třeba jako je Cisco teďkon, že jo? A nejdu do toho rizika, zatímco teda v Kalifornii každý prostě riskuje, protože to je ten životní styl, vlastně je potřeba, každý to prostě musí zkusit a z těch 10 000 pokusů prostě vznikne pár skvělých firm. Prostě v Čechách těch pokusů je málo, tak zakonitě to i těch úspěchů je hrozně málo. Vás ze začátku financovala americká armáda, poté jste byli osloveni nějakým investičním fondem ze CIA, nějaká odnož. Jak se stane to, že si, dejme tomu teda americká armáda, protože mu CIA všimnou nějakého výzkumu na České univerzitě v Praze, které se zabývá tím, čím se zabývá? Jak to funguje? To mají nějaký skauty, který takhle chodí po školách, nebo vy jste byli vidět v nějaké komunitě? Jak to proběhlo? Oni mají skauty. Ty skauty sídlí v Londýně, to mají takový centrum, jak americká armáda, takhle námořnictvo, to mají svý oddělení a tam jsou skauti, ty mají na starosti různý části světa a vlastně opravdu chodí po školách a ústavech a zjišťují, kdo co umí a neumí. Takový skaut se před pár lety usídlil i v Praze, já si víte, Office of Naval Research má v Praze úřad a to je právě úřad takového skauta. Mě nás našli v roce 1999, fakt jako před dlouhou dobou, a dali nám nějaký malinkatý grant v řádech 20 000 dolarů a my jsme z toho byli hrozně unešení a vlastně fakt jsme do toho šli fakt na krev, dodali jsme výborné výsledky a tak jsme pochopili, že kvalitní práce je to, co vás odliší vlastně od zbytku a vlastně jsme strašně vlastně poctivě a důkladně řešili všechny projekty a challenge, které před nás Američané stavili, tím jsme si vybudovali velký renomé a potom ty peníze chodily za náma. Vlastně, že už jakoby se prostě vědělo, že tady je parta kluků, která dýchá pro ten výzkum a když je nějaká oportunita, nějaká challenge, která prostě se dá vyřešit, tak za nima přijdou. Proto jak je třeba tehdy nás sami i donavigovali do té oblasti bezpilotních letadel. Jo? Vlastně taky jsme to nedělali a vlastně díky tomu úspěchu v umělé inteligenci prostě nám tu šanci dali a my jsme tu šanci nepromarnili a teďkon se podle toho řídí změna řízení letového provozu pro FAA. Takže... Vy jste jeden z mála takovýchto projektů, který je došel takto daleko, je úspěšný. Teď myslím projekty, které vznikly právě v prostředí univerzitním na vysoké škole. Původně jste tam byli tedy doktorandi.
Bylo to těžké se skrze toto podhoubí prokousat až do propojení s průmyslem, s biznisem? Já jsem měl štěstí, že jsem pracoval na fakultě elektro-ČVUT, pořád pracuji, jsem tam nadále řádným profesorem, která jako taková je velmi otevřená výzkumu i spolupráci s průmyslem, takže tam ta tradice na spolupráci existovala, existuje, takže tam to prostředí bylo veskrze přátelské. Vůči takovýmto aktivitám jsem pracoval na katedře kybernetiky, která sama o sobě má velké renomé ve spolupráci s průmyslem, takže já si nemůžu na ČVUT stěžovat. Mm-hmm. Takže tam nevidíte, protože oni kolují různé řeči, jak to, co tomu brání, ale to nebudeme teď úplně rozebírat. Takže vidíte, jako, že ty možnosti v Česku jsou a když to se chce, tak to jde? Tak jsou vlastně jako různé možnosti a různé oportunity. Když se bavíme o transferu technologií z výzkumu do biznesu, tak těch způsobů je spousta a každá škola má svůj vlastní recept a v něčem vyniká. Některé školy třeba v Izraeli, to je tradiční, si věci patentují a potom prodávají patenty. Hebrejská univerzita prodala patenty na čili rajčátka. Vlastně žije z čili rajčátek. Jiné univerzity prodávají patenty na medicínské preparáty. Ostatně i izraelská firma Checkpoint, která dělá taky bezpečnost, vznikla v podstatě v armádě a na výšce. Ano, taky, ano. Proto si myslím, že v Čechách není úplně podhoubí, protože patentová magie není jednoduchá, je velmi nákladná, velmi drahá a tam se prostě dá prodat kalhoty. Takže já si myslím, že zcela racionálně v Čechách jako nikdo do těch amerických patentů nějak silně nejde. Jo. Druhá cesta, která se dá udělat, tak je kontrahovaný výzkum, kdy vlastně nějaký výzkumníci mají potenciál, něčemu skvěle rozumí, jsou v něčem nejlepší na světě, tak je osloví Google, IBM, Cisco, bůh ví kdo a dá jim problém, aby ho vyřešili a potom teda ten výsledek patří té firmě. To je kontrahovaný výzkum. A to je spolupráce, která si myslím, že u nás nejefektivnější, funguje asi nejvíc, protože vlastně pro tu univerzitu neposkytuje žádný riziko. To je prostě bez rizika. Ale potom té škole nic nepatří, patří to všechno tomu sponzorovi, jo? To důležitý. A třetí cesta, poslední, která je teda opravdu často aplikovaná v Americe, v Kalifornii, tak je zakládání startupu, kdyby se ty nositelé těch nápadů, těch myšlenek a té energie vytvoří firmu a udělají biznis. Tam je otázka, jakým způsobem na tom může škola participovat. Prostě buď to na tom neparticipuje, nebo na tom nějak participuje. Myslím si, že cesta, kdy univerzita vlastní nějakou ekvitu v té firmě, je polibek smrti pro tu firmu. Mm-hmm. A to proto, že i přes veškerou dobrou vůli na univerzitě, každou změnu v té firmě musí odhlasovat malý senát, velký senát, vědecká rada, správní rada a to je kolečko na rok, na rok a půl a žádný venture do vás nezainvestuje, máte takhle neflexibilní vlastnickou strukturu. Takže já jsem spíš přítel licenční spolupráce, kdybyste se založili startup, který je od školy oddělený a licencuje si nějaký IP, nějaký kusy programu, nějaký zařízení, který prostě potřebuje od té školy dovnou se na licenční spolupráci a tak to funguje. Ten bod číslo dvě, když jste zmiňoval, že se prostě ta firma zasponzoruje ten výzkum na škole, ale pak jí patří ty výsledky. Není to ale trošku takový ve smyslu, že ta firma získá strašně levně, jako by tu školu, dejme tomu, řekněme, využije a že mnohem levněji, než by musela koupit nějakou rozjetou společnost, tak prostě si také zaplatí chytrý mozky, který jakoby odvedou černou práci za strašně malý peníz. Tak za prvý ona si koupí pouze ten výsledek, ona si nekoupí ty mozky. Ty mozky můžou kdykoliv dělat cokoliv jiného, když prostě přijde někdo jiný a dá lepší peníze nebo lepší problém, tak prostě smůla. Jo. Takže oni si vlastně pouze koupí ten výsledek. Jo. A jak jste říkal, že ta firma zasponzoruje, to je lepší výraz, že ta firma koupí. Ona prostě koupí si ten čas těch lidí a oni pro něco udělají. Pak jsou ale firmy třeba jako Google a ta to nekupuje, ta to sponzoruje. Ta dá ten dar. A když dá dar, tak ho prostě dá, jakoby má nějaké očekávání, ale protože ten dar tak nemůže nic chtít zpátky. To znamená, že jí nepatří ten výsledek. A Google takhle sponzoruje spoustu aktivit ve světě. Teď i Cisco v tomto okamžiku taky má podobný program a taky vlastně dává výzkumní dary, za který zpátky vlastně nic nechce. Chce pouze vlastně vidět, co se tam děje a vlastně posunout úroveň výzkumu v nějaké oblasti. To na to možná teď navážu, Cisco v návaznosti na to, že mělo dobrou zkušenost s vámi, uvolňuje 500 000 eur pro ČVUT právě na výzkum, je tam nějaký hardware, tam putuje a tak dále. Jste v tomto taky nějak zainteresovaní? Jako ano. Takhle to je vlastně deal, který vlastně vyšel z té akvizice,
já jako spolufounder a zároveň profesor na ČVUT jsem usiloval o to, kdyby teda se Cognitive prodalo Cisku, aby ČVUT na to mělo nějakou velkou oportunitu, prostě aby mohly vzniknout další nápady a aby další lidi byli podpořený. Takže jsme se vlastně dohodli už při akvizici, že chceme přímo podpořit ČVUT a výzkum na ČVUT. A z toho teda vznikla smlouva o spolupráci, kde se Cisko zavazuje, že uvolní postupně pro 5 let částku 500 000 euro na rozvoj výzkumných projektů v oblasti velkých dat, big data analysis, data science, umělé inteligence, cloud computing, počítačové bezpečnosti. Mm-hmm. Vidíte teď nějaké zajímavé projekty v Česku z této oblasti, které by měly šanci globálně, podobně jako vy třeba? Tak v tomto okamžiku máme nějaké projekty, které teda financujeme z tohoto programu na ČVUT. Jsou tam teď 3 projekty, všechny fungují skvěle, jsou hodně blízko navázány na ten core business našeho pražského vývojového centra, to znamená, že nám pomáhají s tou datovou analýzou, s analýzou velikých dat a s odhalováním těžkých útoků právě pomocí chápání netriviálních datových souborů, které jsou ohromné. Zároveň ale sponzorujeme ještě výzkum na Matfizu, na Karlově univerzitě, kde taky skupina, která se zabývá takzvaným similarity searchem, prohrávání nestrukturovaných databází, s námi spolupracuje. Vytváříme jako vazbu na University College of London, kde bychom chtěli teda taky vlastně v regionu, z kalifornského pohledu ve stejném regionu, bychom chtěli navázat spolupráci a taky z University of Surrey pod Londýnem. Takže vlastně nechceme být koncentrovaní jen a výhradně na Čechy, ale zatím jako v těch Čechách utrácíme nejvíc. Ty peníze, co jsou teda mimo ČVUT, ty jsou mimo samozřejmě těch pod ten půlmilionový rámec. Jasně, jasně. Vy jste tady po tom, co vás koupilo Cisco, začalo tady budovat v Praze vývojové centrum, kterému vy teď šefujete. Jak jste vyrostli za tu dobu? Kolik vás teď je? Tak u nás je 40, takže vlastně jsme vyrostli v obvíceně o třetinu od doby akvizice. Zajímavé na tom je to, že jsme posílili opravdu v tom velmi odborném levelu. My jsme vlastně měli to štěstí, že se k nám rozhodli připojit opravdoví experti z oblasti cloud computingu například, ale také z oblasti vlastně managementu, protože my jako startup jsme vlastně vyznávali takovou tu opravdu punkovou plochou strukturu, že prostě každý dělá svoji práci a žádný manažery nepotřebujeme, což samozřejmě v okamžiku, kdy potřebujete škálovat v rámci velké korporace, tak nějakou strukturu si vybudovat musíte, protože jinak byste se té korporace utopily. Takže my jsme teda povrostli jednak na úrovni odborníků v cloud computingu a v datových centrech, tak i na úrovni managementu. Měli jsme štěstí, jsme teda získali i odborníky ze Spojených států, kteří třeba měli doktoráty z prestižních univerzit a ty nám pomáhají vlastně se ještě zdokonalovat v té datové vědě, data science a big data analytics. A jak se vám hledají lidi na tuhle tu oblast, protože vy děláte sice kybernetickou bezpečnost, ale k té technologii se ještě dostaneme, ale už to není takové to tradiční AVG a VAST, ale je to právě postavený na datech, machine learningu a tak podobně. Hledají se vám fakt dobří lidé těžko, nebo nemáte problém? Tak my zatím nemáme problém a to z toho důvodu, že přece jako nejsme ohromná 500-hlavá společnost. Já vůbec vyznávám koncept malých týmů. Ten tým prostě musí být malý, nebo 2 malé týmy, 3 malé týmy, aby se dokázalo velmi rychle agilně udělat nějaký zásek v technologii. Takže z tohoto důvodu zatím máme štěstí, protože o to pracovat s námi je velký zájem a my si můžeme vybírat v poměru 1:15, 1:20, opravdu si prostě vybíráme pouze ty nejlepších z nejlepších a pro nás vlastně víc než nějaká znalost počítačové bezpečnosti je pro nás důležitá znalost matematiky, počítačových věd, strojového učení, umělé inteligence a dat, práce s daty, statistiky. My si myslíme, že nakonec tu doménu se všichni potom nějak naučíme, ale tu matematiku, když už vám je 25, tak se vlastně už nikdy nenaučíte. Vlastně máme stejný vlastně požadavky a pravidla pro hajrování, jako má Google. Vlastně u nás prochází ten člověk pohovorem se spoustou inženýrů. Když nějaký z těch inženýrů poví, nechci, zahlasuje, takže prostě nemůžu k nám nastoupit. A já jako ředitel ho nepřehlasuju. Takže prostě u nás je potřeba vždycky 100% konsenz nad tím, že ten člověk u nás bude mít hodnotu, že ho využijeme, že to funguje sociálně. A je to vlastně výhled pro nás, protože víme, co děláme, ale i pro toho člověka. Ten, kdo vlastně už u nás je, tak prostě se mu to bude líbit, bude ho to bavit, fakt tu práci udělá dobrou. Proto takhle investujeme do toho výběru a utrácíme tomu spoustu času a peněz. A máte v plánu ještě nějak výrazně růst v Praze, nebo je to nějaký strop už? My se chceme zvětšit. Já nemůžu
úplně odhalovat všechny čísla, to bych, abych porušil nějaký pravidla komunikace, ale můžu říct, že víc než dvojnásobek nás čeká, že prostě bychom se chtěli zvětšit na víc než dvojnásobek v nějakém střednědobém horizontu a je to primárně proto, protože v Čechách je ten talent. Jako je to překvapivý, opravdu Česká republika má jednak tu tradici v sítí bezpečnosti, ale druhá má velmi dobře vzdělaný lidi v oblasti computer science. Je tu tradice ve vzdělávání, je tu ČVUTFL, ČVUTFIT, je tu Masaryčka, je tu výborný MatFIS, prostě tady to produkuje ty skvělý talenty a právě proto já bych chtěl toho využít a vytvořit tu oportunitu pro víc výzkumníků a inženýrů a odborníků, kteří chtějí dělat datovou vědu, chtějí analyzovat veliký data, chtějí dělat machine learning a přispívat do bezpečnosti. Myslíte si, že význam cognitive security v rámci celého CISKA poroste? Protože vy jste dostal takovýto významný post šéfa vývojového centra, které evidentně dál poroste, bude zajímavé. Váš kolega Martin Rehák také dostal vysoký post v rámci nějakého výzkumu vývoje v CISKA. To znamená, jako to vypadá, kdyby CISKO s vámi opravdu nějak počítalo na skutečně jako důležitou komponentu tento váš výzkum. Je to pravda. Já bych řekl, že vlastně v ten technologický biznis se dělí do dvou oblastí. V jedné oblasti se řeší existující hrozby a vymýšlí si nástroje, jak se bránit těm hrozbám, co znáte, a to je teď ohromný pole. Tam se investuje, tam je spousta peněz, biznisu, spousta hrozeb, spousta útoků. A pak je druhý pole, a to je to, kde se teda hledá něco, co ještě není známý. Jo? A do té druhé oblasti vlastně lidi začínají investovat pomalejc. A to proto, protože všichni mají plnou hlavu problémů v té první oblasti. Já pevně věřím tomu, že s časem poroste ta druhá oblast jako vůbec obchodní oportunita, technická oportunita jak v CISKu, tak i obecně ve světě, v celostním biznise. A tím, že CISKu vlastně zainvestovalo tady do té oblasti dřív než konkurence, vlastně koupilo takovouhle firmu o hodně dřív než ostatní. Teď, když se podíváte na bezpečnostní konference, tak behaviorální analytiku dělá spousta firm, loni ještě nedělala. Tak právě proto, že CISKO ten krok udělalo, ten odvážný a zainvestovalo, tak to udělalo ne proto, aby se koupilo hezký kanceláře z Vilnova Hradský hrad, ale proto by tady koupilo vlastně rozvoj technologie, která bude pro CISKO důležitá. Takže já si myslím, že ten význam poroste, a to primárně proto, že vlastně poroste ten biznes. Já to možná přiblížím trošku divákům. Tradiční bezpečnost se zabývá, dejme tomu, viry, které už zná, nebo hrozbami, ty popíše a pak je třeba ten firewall zakáže, když ano, to zjednoduší. Vy děláte to, že pátráte, že vy víte, dejme tomu umělou inteligenci, která chodí po té síti a sama odhaluje ty anomálie. A jak tohle všechno funguje, protože pokud to já chápu správně, tak tohle přesně tudy by to mělo jít, ne? Odhalovat, nechat to odhalovat, jako aby to stroj odhalil za nás a ne to pořád jako zpětně, protože teď se to zpětně lepí, že jo, ty problémy. Ano. A vy jim jakoby předcházíte. Ano. Jak tohle všechno probíhá? Já bych řekl, že ta první oblast hraje catch-up, vlastně opravdu chytá to, co ano. Ty viry, které už jsou, zatímco my chceme primárně dobře matematicky popsat ten normální provoz. To je těžký problém. Normální provoz na síti, to je opravdu komplexní jev, který má spoustu parametrů, spoustu dynamiky, spoustu zákonitostí, ještě se navíc mění podle toho, jak lidé používají internet. Jestli jste business, nebo jestli jste datový centrum, nebo jestli streamujete zprávy, z těch modulů je spousta. A naše gro je v tom popsat správně ten normální trafik. A potom měřit ty odchylky od toho normálu. To je taková naivní myšlenka, každý byste by řekl, proč mi to taky nenapadlo. Spousta lidí to dělalo. Nevýhoda tohoto modelu je ta, že generuje velké množství falešných poplachů. Jo, prostě přeci jenom popsání toho normálního trafiku je komplikovaná věc a když to neuděláte dobře, tak prostě máte falešní poplachy. A to se stalo právě i v té oblasti behaviorální analytiky v minulosti a proto vlastně neuspěla moc biznesem. Naše přidaná hodnota, protože jsme dělali s Martinem a s kolegy výzkum už před 6 lety, bylo snížit počet těch falešných poplachů. Jo? A právě aplikací metod strojového učení, rozpoznávání vzorů, pattern matching, aplikací teorie her, game theory, jsme vlastně dokázali snížit tou mravenčí výzkumnou prací ten počet false positive, počet falešných poplachů na tu úroveň, že se tu technologii dá pracovat, takže prostě může být v biznesu. Mě to připomíná něco, jak když IBM vyvíjí Watsona, že se ho snaží taky naučit, aby chápal potom všechno. Jo. Že on dneska Watsona lze nasadit do firmy, ale je nutné si ho koupit a naučit ho na ten specifický typ biznisu. Pořádně ho prostě ho opět naládovat daty, aby pochopil, o co jde.
Máte podobné problémy, nebo dokážete už skutečně vyvinout univerzální technologii, kterou si koupím, dám do toho, do té sítě nasadím a nemusím to řešit? Přidaná hodnota toho, co děláme, Cognitive Threat Analytics, je to, že ten systém je samoučící se. Že prostě on opravdu se adaptuje na ten provoz, který v té konkrétní firmě je. Taky proto bych já vzal náš software, který běží v datovém centru a dal ho někam do malé firmy, tak nebude fungovat. Prostě. On se naučí na ten trafik, který tam je, a potom podle něho dělá ty správné rozhodnutí. Takže ta technologie nevyžaduje utrácení 10 000 dolarů za konzultanty, kteří k vám chodí do firmy na pláž, on tam něco konfigurovat. Mm-hmm. Jste teď zhruba po roce, co vás Cisco vlastní, vydali už samostatný první produkt pod právě názvem a prostě křídly Cisca. Zatím je to, nebo já nevím, jestli zatím je to produkt, který není hlavní součástí těch produktů, ale dokupuje se jakoby zpětně jako, dejme tomu, modul. Je tady nějaký výhled toho, chápu, že nemůžete komentovat line-up Cisca úplně, ale je tady výhled toho, že přesně tahle technologie bude jednou součástí normální síťové infrastruktury, koupím si router, switch a tam to bude? To, co dělá Cognitive Threat Analytics teďkon, je, že dělá analýzu síťového toku, který prochází datovým centrem. Mm-hmm. Je to prostě technologie, to, která vlastně vychází z cloud computingu. Takže my jsme, ta velká technologická změna, kterou jsme udělali jako firma po akvizici, je to, že jsme se trošku odklonili právě od podpory routerů a switchů. A že tu inteligenci rozhodovací celou dáváme do cloudu. Mm-hmm. Takže my vlastně taháme z těch endpointů pouze data, ale rozhodujeme se v cloudu. To je jako velikánská změna. Jednak proto, protože v tom cloudu jsme schopni koncentrovat globální inteligenci a dělat jakoby globální cross-analýzu přes chování různých společností, firm, prvků, hardwareu a z toho detekovat a potom používat tu informaci o novém malwareu, vlastně tu rozpustit po celém světě. Mm-hmm. A druhá proto, že si i myslíme, že budoucnost prostě opravdu je v software defined networking, v tom, že vy vlastně už takový ty tahání sítí po firmách, to prostě už nebude úplně v módě, prostě, že každý prostě bude mít svůj iPad, laptop, prostě přihlásí se přes providera do té sítě, kterou má na cloudu. Mm-hmm. A my právě chceme tady ten trend chytit a prostě proto naše technologie jsou primárně nasaditelné do toho cloudu. Takže jestli se ptáte na to, jestli bude Cognitive někdy na switch, tak to asi nebude. Jo, takže to spíš bude přesně tímhle směrem cloudovým, že, že si u operátora pronajmu virtuální síť služby a budu se připojovat pod loginem. Přesně tak, přesně tak. A vlastně potom si tam ještě dokoupíte, jaké druhy z bezpečí chcete. Mm-hmm. Protože tady v tom světě, který vlastně nás který očekáváme, kde ta infrastruktura bude celá v síti, tak ty hrozby porostou a to proto, protože poroste počet endpointů, počet těch zařízení. V dnešní době kolik... 5 miliard zařízení připojeno. Je to možný. Nějaký takový číslo. Já mám pocit, že nechci se plícele, že do 5 let má být 50 miliard zařízení. Mm. No, to prostě má, bude internet věcí. Asi, bude internet věcí, přesně tak. A skrz ten internet věcí se prostě bude jednodušší dostat do toho cloudu. A proto bezpečnost cloudu, to je plně velikánská challenge, taky teda do toho už nastupují firmy, investuje se do toho a právě my chceme technologii Cognitive použít primárně pro zabezpečování cloudu. To je zajímavý s tím dvěma virtuálníma sítěma v cloudu. Já když jsem tohle asi před půl rokem někde napsal, tak jsem dostal strašně vynadáno od všech, co to tady fantazíruji, tak uvidíme. Jsem rád, že mi někdo dal aspoň za pravdu. Nicméně už úplně na závěr. Vy jste jednou, asi před rokem, když bylo nějaké setkání, říkal, že každá organizace, firma mají v síti nějakou neplechu. I když o tom prostě neví, že to je nepopsaná neplecha, když se dlouho se odhalují věry typu Flame nebo malware typu Flame. Je to skutečně tak? Jste se tím jakoby jistí? Já si to pořád myslím. Já jsem teda říkal, že ty zákazníci, kteří nám říkají, že nemají pokročilé útoky, to jsou ti, kteří mají, pouze o nich nevědí. Jo? A já si pořád myslím, že to je pravda. To máte jako... Když byste chtěl chytit zloděje v supermarketu, tak prostě jedna věc to je to, že ještě prostě budete stát u těch dveří a kontrolovat každýho, jestli je zloděj anebo není. Přece nedává smysl. Vy musíte chytit příčinu, musíte se dívat, co dělá a chytit toho, že byste tam něco ukrad. Takže my jako Cognitive se vlastně nestaráme o ten vstup, to se starají jiní, tam je spousta jiných legacy, starých technologií, my se díváme, co se děje a podle toho chování detekujeme, že někdo je zloděj. A
průměrná doba odhalení takového pokročilého pomalého viru je několik měsíců. Jo? Protože když ten vir se teda úspěšně penetruje do té společnosti, ať přes to, že manažer špatně klikne, nebo že tam někdo něco přinese, nebo že nějaký e-mail, prostě těch cest je spousta. Když tam ten e-mail, když tam ten virus je, tak on dlouho čeká. On se sám orientuje, komunikuje se svojí mothership, se svým centrem, ten ho naviguje, kam se má podívat, jaký data koho zajímají. A než teda začne opravdu data exfiltrovat, nebo než teda zablokuje nějakou službu, nebo než prostě nějak ublíží, tak to trvá spoustu dní, týdnů a třeba i měsíců. A to je ta oportunita, kde my chceme jako se projevit jako vlastně detektivové inspektoři a najít to chování v té síti, který prostě podezřelý a který říká, že tam ten virus je. A já opravdu věřím tomu, že to je úžasná business oportunita právě proto, protože skoro každý něco takového zažil a má to tam, pouze o tom neví. Dobře, děkuju. Tak já přeju úspěšné zkoumání, pátrání po virech a zase někdy na viděnou. Tak jo, díky za pozvání, mějte se. A vám divákům děkuji za pozornost a budu se těšit u dalšího vydání Connected.